Zajímá vás, jak vypadá moje ráno v dodávce? Většinou vstanu, až vstanu. Kouknu jako venku, za stelu, hodím něco na sebe, protože tady v okolí se očividně pasou jen ovce a žádný kozy, bohužel. Kafe nepiju, takže postavím vodu na čaj. Většinou dělám směs zeleného a máte. K snídani mám nejradši smutíčko. Do mixéru nahážete banán, mléko, ovesné vločky, protein, super greens, chia, lněné semínko, špenát a mixujete. Pak nalijete do fancy sklenice, protože z této chutná líp než z plastu. A pak do pokyta s kámoškama. Bééééé.